Přátelé, ahoj. Víte, že vlastně na světě až 150 druhů chrobáků? No a já jsem šel takhle po lese a potkal jsem dva hřeby úplně krásný a koukám, hele, tenhle hovnivál, neboli chrobák lesní, se zavrtává přímo do hřibu. Je to právě z důvodu, že krom toho, že je brutální vedro a ty brouci se potřebují taky někde schladit, tak ty vlastně druhy chrobáků jsou známí tím, že buď to si dělají nory třeba až 2 metry do země, jo, v podzemí, nebo právě vyhledají nějaký zdroj potravy pro jejich larvy, jako může být třeba tady ta houba, někde je to trus, někdy to může být třeba vlastně mrtvý živočich a podobně, takže jsou to takový prostě lesní čističi, když to tak řeknu. V podstatě recyklují lesní materiál. No a jak si můžete všimnout, tak tenhle se zrovna zavrtává do pravýho hřiba. Takže hele, až někdy půjdete na hřiba a uvidíte v něm obrovskou díru, tak dejte pozor, abyste ho třeba nerozpůlili. Třeba se šel jenom ochladit, kdo ví? Některé druhy chrobáků už u nás bohužel nenaleznete, tak na to prosím vás myslete, až půjdete po lese, no a až ho potkáte, tak se podívejte, co schválně před sebou valí, nebo co zrovna uklízí. Díky za shlédnutí a doufám, že se vám video líbilo, no a až vy příště potkáte v lese tady toho brouka, tak doufám, že budete pamatovat na to, jak důležitou roli vlastně v té přírodě plní.